Pravá vánoční atmosféra byla k vidění 3. prosince v Centrálním parku na Lochotíně, kde městský obvod 1 uspořádal pro plzeňské obyvatele slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Tradiční akce se stala natolik oblíbenou, že každý rok stoupá její návštěvnost. Na letošním rozsvícení se sešlo stovky dospělých i dětí. Je tady hodně lidí, podívejte se, začíná to. Přijde ještě výrazně víc lidí a je to tradice. Tradice na Lochotíně, rozsvícení stromku, odpálení ohňostroje a letos budeme oceňovat ještě krásné dětské výtvory. Doprovodný program vzbudil v přítomných tu pravou vánoční atmosféru. Dospělí se mohli zahřát svařeným vínem či teplou medovinou, která ke svátkům neodmyslitelně patří, a k poslechu hrál žestový soubor Třemošna, nejznámější české koledy. Prvním rokem se na místě oceňovala i dětská mikulášská soutěž malování. Dneska je to zvláštní tím, že poprvé vyhlašujeme dětskou soutěž, kdy vlastně v neděli nám jezdila mikulášská tramvaj, jela tady po Plzni taková stará tramvaj. Děti tam měly, samozřejmě jízdní bylo zdarma, ale děti měly nakreslit nějaký obrázek prostě buď s tematikou Plzně, Lochotína nebo přímo čerta Mikuláše, takže děti samozřejmě kreslili a dneska budeme vyhodnocovat takovou dětskou soutěž o nejhezčí výkresy. Po vyhodnocení a předání cen malým výtvarníkům čekal Plzeňany proslov starosty. Chtěl bych vám jménem obvodu, jménem svým, popřát moc hezké, moc příjemné, moc šťastné a moc veselé vánoční svátky. Zapomeňte alespoň na chvilinku na všechny strasti a problémy, které máme kolem sebe. Usmívejte se na sebe, mějte se navzájem rádi a slavte ty krásné svátky. Rozsvícení několik metrů vysokého jehličnanu proběhlo jako každoročně odpočítáváním. 4, 3, 2, 1. Akce končila po 6. hodině odpolední a nám nezbývá, než se těšit na další ročník. Pro plzeňskou jedničku Barbora Vlčková.